Mi nefunguje mi noha. A už jsme tady, Fero. Koukej, jak jsem to ošefoval. A teď ti zabiju. A já už jsem tady. A už jsem chudí, nemám, dámy a pánové. Ano, takže televize Bubly Fuk se vám opět hlásí. Hledali jsme jeskýho muže, tamhle už jde. Jde ho to na nohu. Nosí konversky, je to prase. Vidíte, pevná skála, rostla několik let. Což mám historii o téhletý jeskyni. Se takhle jednou ožralá panda vypravila k jeskyním, neměla kde chcát. Tak zašla sem, potkala jeskyního muže, ten tady znásilnil, osouložil, udělal jí 4 děti. Do toho jsem samozřejmě vzniknul já. Vidíte, tlustej, postižený, debilní, vykousovaný, že dohromady. A jinak skála furt drží teda po té obří souloži, která trvala 14 dní. Pak jsem se narodil já. Bohužel teda samozřejmě, jako jeskyní muž už měl malý péro, takže mu to moc nešlo, měl pralesek na sekeru. No a jak je to fakt nuda tady, hele, vůbec nic zábavného tady není, vůbec sem nejezděte. Jako fakt, jo. Jediný místo, kde je dobrý doma, je to u Volvoše na záchodě, kde jsme spolu souložili samozřejmě. Tady vidíte mech, prostě už je to starý, už to jde do prdele. Mě zajímalo, jak se dostanu na druhou stranu. Protože tím se mi fakt jít nechce. Mámo, snídání, já už jsem doma. Welcome to my home. Here is the television. Here's the toaster. And I will give you a mayonnaise. Yeah. Okay. I will cooking this. Tomu říká vole kámen. Rock. This rock. A jsem úplně kretén, když mi to nejde. To fakt nuda, už tady milu fakt hovna. Takže se s vámi loučím z dnešní tury, budeme pokračovat večer na té oslavě. Natáčet souložit ze záchoda. Mějte se, čau.